2008 a aktuálně je to nákupní centrum vůbec s největším počtem obchodů na světě, za něco kolem 1300 obchodů. Burj Khalifa, což v překladu znamená Chalífova věž, protože Burj je věž a Khalifa je mužské jméno. Konkrétně v tomhle případě je to jméno prezidenta Spojených arabských emirátů a zároveň abudabijského šejka Khalify bin Zayeda Abu Nahyana, na jehož počest je tato budova pojmenovaná. Tak ta Burj Khalifa se tady začala stavět v roce 2004 a slavnostně ji otevřeli 4. ledna 2010. Měří něco málo přes 828 metrů a má 163 pater, s tím, že poslední tři patra jsou v podstatě už jenom technické místnosti. Burj Khalifa je zároveň taková, dalo by se říct, že multifunkční budova, protože kromě jiného tam najdete například Armani Hotel, najdete tam na 900 bytů a apartmánů, 37 pater s kancelářskými prostory, 4 patra sportovního a relaxačního využití, dále 2 vyhlídkové plošiny, právě ta EdDotop, kde jste byli většina z vás dneska, to 124. 125. patro, potom je tam ta EdDotop Sky ve výšce 555 metrech, což je tedy oficiálně nejvýše položená vyhlídková plošina na světě, tedy se zápisem v Guinnessově knize.